Takže čau lidi, vítejte u 13. dílu ze série Portal 2. A jo, budeme dneska pokračovat tam, kde jsme skončili. Jo. Tož už teď je bourač, protože nevím kam. Hádám, že jsem tudy, pokud si to myslím dobře, ale myslím. No. A teď kam? Něco vidím. Já něco vidím. A já něco vidím. A možná... No to si píš, ano. Jú. Dobře, tak takhle ne. OK. Já přemýšlím. Ano. Okay. Hello. Ty svině jedna. To byl skam. No to si píš, že možná bude tohle ono. Tak kde jsi? Hello? Ne, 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 nebude, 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 dobře, dobře, dobře. Apu. Apu a rozumím. Yes, sir. Vertikální mistr. Vertikální mistr. Pokčem. Ej, pokčem. Pouščem. Pouštěm. Tak. Here we go, další level. Now, if you're part of control group Kepler 7, we implanted a tiny microchip that's about the size of a... What the fuck is... What the fuck is this? Dobrá. Jo, aha. Opak, no.
Na... Ah, oh, I see. I remember I see it. Ah. Tak já jsem confused, ale... Aha. Co to je za runku, ty vole? Jo, I see. No, on se to uchytí na toho. Ah, já jsem tak blbej. Bože. Ale... Bych už na to... Bych už na to přišel. Ale co dělám? Úplně retard. No, děkuji. Bože. Teď hádám, že budu muset jít sem nahoru. Nebo? Wait, what? Tohle nechápu. Ale to si vlastně necháme na příští díl, takže díky, že jste se koukali. Zanechte like, odběr, koukejte se mě nadále a zatím bye bye.